galuskách, ty vole. Když se vyplatí jet rovně. A čekat, co se děje, co se stane. Ale přišli to ještě tím dolů. On nemusí se... Jožiš, tak tohle neporazím, jo, to mi říkej, ty vole. Třítunový, mám minimálně třítunový auto, ty vole, když je odlehčený, tak má aspoň tři tuny, ty vole. A ty vole, značku, která, neřeším to, ty vole. Vohnul bych ji určitě aspoň. Píči. A to jenom trošku po stezkách, jo. Bacha na mosty, jo. Myslím. Jo, já vím, já teď musím... Je tady nějak... Já totiž nesvítím, takže nevidím teď. Náky, no, rozbili mi se. To rozsekal, no. Jo, zřídí van, jo? Ne, já zřídím, ale... Nabůral jsem. Jo. Lákat praseťku byl krásný, nic jsem s vlastně. A už ten demendle líbne tam ten styl, to jsme tam nechali. Se snad poradí, ne? No je, to, je to ten jedenáctka, no, tak jako nevím. No by tam mohl prostě počkat a čus, až to dodávám. No, teď jo. To ve třech snad zvládnem. Ne? Takže jaká že je náplň mise, prosím tě, ještě rekapitulace, prosím. Zabíjet ty lidi a prostě starat se o to, aby, to, aby nás nikdo neslyšel, neviděl. Je, jasný. Se nesmíme tam. Tlumiče pomáhají, nebo radši instant. Jo, tlumiče, tlumiče, určitě tlumiče. A nedělat prostě žádný hůd. Ne, nechodit zbytečně, jo. No prostě stealth, sneaky, ano. Sneaky, badass, jasný. Ty vole, to je úzká silnice, prdele. To je klouže, to je jak svině a těch galuskách. No, počkej na tu silnici, to je to úzký jak blázen. Už tam pojede auto proti směru. No, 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 už jede, vole. Teď se mi zprasil oba dva. Čurák se tady do mě snaží najet, no. Vole, mě sere, že to tady nemá vůbec žádnou jakoby extra fyziku, ty vole, ty auta. Víš, že prostě nemají žádnou kinetickou sílu, nic. Ty narazím, no, a zastaví se, ty vole. Není to, nemá to být realistická hra, že? No, škoda, no, bude to ta fán. Wow! Dobře. Menší kotrmelce. Zbrzdíme. Ale furt lepší než DayZ, jo. To ono. Aspoň něco tady, ty vole. Aspoň něco pozitivní. Tady se aspoň tank nepřevrátí. To ne, no. A nemáš tady jenom jedno vozidlo. No, to tak, no. Všichni tomu věc rozkutí. To je tam a dole. Ty vole brzdí, kurva. Vůbec nechce brzdí na tom písku, ty vole. Wow. Jako tohle je dobrý vozítko, já se na ní neslyším. Jseš tam, jo, tak wait for me, please. Jo. Máme dostat na stranu do této vozla hlavně, takže. Jasný. Tam budem. Jo. Skáču! Ty vole. OK. Já jsem ready. Chci tam blíká. Obrátil se sám. No, on tady není vlastně, ty vole. Chci počkat na toho dementa ještě. Už jede, ty vole. To je... Nádhera, pěkně, tak krásně. No, letí ne, ty vole. Tu se laguje úplně fakt krutě dobře. Jo no, nemá na to kompasy, kapec. A tak jsme se ocitli v záchranné misi. Už tam budem! Už se byla prdel, byl 2 metry před ním, to krešlo. Ty vole. Ej, tak ten má dobrý lagu. Ne, ty vole, jemu to došlo normálně. Tam už sedím já, musíš na druhou stranu. No, ty vole. What? Jako to mám v obětu celý, nebo co to je? Jo? Už já mám dost, jo. Tak já se podívám. Jo, bude to rychlejší, hele.
Oh, hlavně ne do vody, ty krám. Mohlo být nebezpečné. No to jo teda. Chudák motorka. Hej, tak to není ani rádio, jo? Ne. Jo, go to Human Labs, jo, to znám, to jsem viděl videa na to. Dalkují, Co mě potřebuje dalku, jo? Já jsem to slyšel. Jak jste mohl slyšet, jak mám na tom tlumit. Ty vole, ty jsi poslal do vody, ne, škoda. Hele, on nás pronásleduje. Můžu se ho zbavit? Ne. Ale on nás pronásleduje, prozradí nás všem. Ale ne, pronásleduje. Ale pro nás se podívej, jak to bere pod krkem. Aby už oni nevidí. Tyhle auto si koupím jednu. Hele, tohle to myslím, že stojí 200, ne, 200, pane, ne, to je za 450, tohle to. Mega. Ne, 1000 normálně. Tak já to svoje mám za 45, no, a pak je tam za 250, to je ten Jeep takovej. Ale ne, jako v real životě musím. Jo, takhle, real, jo. No, tak to počítej tak 3 mega, ne. Jistama upravama, co tohle to má. Už. Ty vole, čím to jelo? Jelo v golfovém vozejku, ne? Tadadam. Zas ten golfový vozík. Vem toho golfáka, já to chci vidět. Tu golfáka. Můj vězdí v golfových vozíkách, tak je naber. Chudák. Wow, co se tam chce. Bacha! Ručka pravá. Kam? OK, jsme na místě. Určitě by nevěděli tak velký auto. Ne asi. A hlavně který zvek. Bacha pojede auto. Teď si můžeme pojít, kde budou ptici. Tamhle jeden u toho. Dva tam jsou, tady jsou dva. Tři, čtyři. Pět. Pětý, šest. Šest, auto tam ještě někde. Máš to fakt ten... Jestli bude alarm, tak jsme máli prostě. Se neprostřílíme, jo. Ne. Fak ne. Prostě když alarm, tak konec. Zase znovu. Takže stealth only. Co je, už můžu jako vypadnout nebo? Tak jo, no. Mám pušku s tím, no mám. Ty vole, vypadí z toho auta ven. Tady nahoře jsou, jo, bacha. Koukej na tu hlavní, pojede tam auto, musíš hned ho, ne, musíš počkat, až vystoupí. Počkej, jako ven z toho komplexu, nebo do komplexu pojede? Ven, jo. Jasný, tak jasný. Ty vole. To piči. Kdo to prozradil? Ty jsi zabil někoho? You alerted science. Břez to prostřelo skrz něj, debil, ty vole. Tak ty nemohl vzít. Okej, tak znova. OK, pokus dvě. Mám nic, prostě na to. Masku. Na ty stráže tam. A prů na ty stráže, jo? Jasně. Co ten Jason, kam zase jako zase? Já nevím. Kam jde, ty vole? Kurva, on leze k tomu plotu rovnou. On nabíhá tam úplně... Strolu, když tak potichu. Jo, jasný, to já tohle ovládám, buď v klidu. To je dement. To je čurák.
Takže auto vyjede z komplexu, jo? Jo. Na to asi počkáme nejdřív. On asi ho dělá tam, odkud. Mám David PSX, kdo tady je se mnou. Hej, on nemá to Jo. Můžu být jakhle v keři, ne? Schovaný. Ano. Ale ty nejsi v keři, víš to. Cože? Že jsi mimo keř. Jo, tak ale oni když pojde o tamto, tak mě neuvidí. Jasně. Doufám. Jeden ten. No tamhle, kde jsi on, už nahoře ty vole. Okay. Co děláš, šmara? Jdeme, pustí, že ne? Střílí po ptákách, vole, asi. Já už vím, jak po nich všichni spustíme, opět. Hej, on hlavně, ten Jason, vole, nemá tlumič. Auto se ještě nehybe. Kam jde? Ty nechoď. A jdu dopředu. A musíme počkat pak na to auto, no. Ono se začne za chvíli jebat, až tam dojdu. Jasně. Já jsem tady in forest, no. Tě bude následovat, no. Já už ho vidím. Vyjede z levýho, že jo, od nás. Pravá je příjezdová, levá je odjezd, že jo. Podle toho, jak to vidím. No, nespíš jo. Okej. Okay. On by neviděl nějak ty, nebo se nevšiml těch mrtvů, nevím. On musí vystoupit, že jo, prostě, to je... Takže až vystoupí, tak ho mám smáknout, jo. Dobře, když... Ty mám na něj, já mám na něj blbý výhled, dobrý, dobrý. Nevystoupil, jede dál. Střílim. Ne. Bude troubit, vole. Ne? Tak nebude troubit. Minule nám troubil. Jo. Nic. Tak ho radši vytáhnem, kdyby se to náhodou rozmyslel. Ten David asi ví, co má jak něco dělat. Já to budu kryt zádu, jo? Okej, hlavně... Sneaky, jasně. Nechat se chytit, no. Nespustit alert, no. Bacha, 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 je tam to. U někoho, někoho tam má skoro spotlýho. Nice. Už se mu to světlo, do prdele. Tu velkou lampu? Ne, ne, to je v pohodě. To je nice. Ještě tady dole jsou tady ty dva. Ne! Bacha, ten nahoře to nějak spozorovává, ten... Dobrý, už je po něm. Ty volen, tak, tak... Ty krásu, on se hnul, kam, on úplně vyběh, ty vole, jak stíječka. Okej. Okay. Okay. Mám, že mají tlumiče, ty vole, jste nějak jsou pěstní, vole. Počkej, počkej se na to druhý, až voleze. Já teď to. Já jsem teď teprve křový. Ale teď nejdem do druhého. Jo, ten druhý už jde. Jo, to už jde. Teď se počkám na auto. Je to auto, z toho auta uvidí tam tu mrtvolu, jak tam leží na tom asfaltu, ne? Já uvidím, ani předtím neviděl. Aha.
No to musím trošku jít a on spak rozhodne jet, no jen tak. A mám ho trefit rovnou v autě. Co dělá? What the fuck? What? Oh Jesus. Kretén. Oh Jesus. Kam se na druhýho zase. Jak to bude s tím autem, když vyjede a nezastaví? Až bude tady u nás, tak ho zabij. To je do řidiče. A už se jebe, už se u toho zabe. Já si připravím. Takže až bude někde v té mírné zatáčce, tak ho mám oddělat, jo? Až bude tady. Jak stojíš ty? Až prostě najede sem, tak to do něj kos. Doufám, že ne, ty vole nespadne na volant, kretem. Jako, když mu nasolím do držky 760, jako by nemusel. On pak uvidí auto, bude to v piči, jo, takže to on to jedno. To že prostě musíme zabít teď někde tady. Můžem? Jo, jsem mrtvý. Pro jistotu ještě jednu. Pojď se mnou. Jo. Okay. Okay. Wait me, please. You're doing well. Keep it up. Okay, I come. Pojď se mnou, zipáku. Jo. Ten debil jde taky. Není on dement? Wait here, okay. Slyšel mě. Bylo mě slyšet, nebylo mě. A je dement, vole. Zas to posrou. Já ho tu úplně vidím. Jak se zoomuje? Tady musíš mít tu správnou optiku na to. Aha. No tak jako tu optiku, co mám já, tak to vypadá na zoom. Nějaké je tady nad náma, ne? Ne, dobrý nic. Teď by měl být nějaký tamhle nahoře asi. Teď vyřadím do světla radši teda. Ale jsou ty dva scientisti, vidíš je, dole, pojď sem. Jo. Vezmeš si to napravo, jo? Jo, tak 3, 2, 1, pal. Ty jsou tady pod náma ještě nějaký. Nejdřív vyřadím tam toho nahoře někde. To nevidím. Jaký no. Tady dva jsou v tom autě, ne? Tady jsou, už je vidím. Kde? Tady hned vlevo, teď najednou koukám. Vidíš ho, před kapotou, před tím autem. No, nevidím. Jo, tady jeden, no a kde druhý? Ten druhý. Ten je hned vedle něj, jakoby. Tak já jsem u toho vpravo, ty jo, si... tak já jsem mu to, no tak ty si vem toho úkola, vidíš jo? Před kapotou, ne úkola, dobře, vidím ho no. Jo. Vem si před kapotou, 3, 2, 1, pal. Nice. Reloading. Dobrý, zatím neplaše. Tam jsou někde ty věci dementní. Jo. Někde tam nahoře, ale nevidím to. Tady je žebřík, ale já půjdu na střechu asi ne. Uvidím mě, když... Tam jsou asi dva, já nevím, tamhle jeden, já ho vidím. Hele, tady je střecha, podívej se ke mně. Tak oni jsou asi na střeše. Tak mám jít na střechu, jo?
No, já udělám tam toho tak teda. Snad mě nespotnou. Se podívám. Ne, já ho nebudu udělávat radši. Ale se na střeše nic tady neto. Nevidíš je tam, jo? Vydrž, já se koupu. Oni možná budou dole. Jednoho vidím jakoby na silnici, nebo... No, ten jakoby je úzdě, ne? Nevím, vydrž. Kdo oni tam jsou dva, jak je vidíš? Dva a jeden. Jo, jeden je u zdi, u toho čísla 7. No já potřebuju ty zdi, teda, no ty dva. Na ty dva ještě nevidím. Ne? Já právě taky na vůbec nevím, kde jsou. Počkej. Co ty věci dementní? O bože, počkej. Hejbou se. Věci se hejbou. Jdou pryč. Hele, já tady můžu snap. Jdou k těm dvou. Ještě nesnipuju, protože tam jsou ty věci. Jo, no tady furt jeden pochůzkář, tady furt někdo pochoduje. Tak se mi to posudka, to pochůzká. Tady je jeden u ty zdi, jak se tady hrabe v té elektrice. Na toho... No tak to nesundávaj ještě. No tak a za ním tam nevidím na toho pochůzkáře. Prdele, já se mu tady toto ty zdi, toho dementa. Tam jsou ty věci. Tam jsou tři! Jdi do prdele, ty demente! Co si mířím furt na toho jednoho? Zabij tam toho u tebe, jak máš. Teď! Jed po něm. Až tam je druhý. A jsou tam ty tři dole, teďkon. Nevidím ho, vůbec. Tři dole, teď k tobě, vidíš ho? Jak se tam blíží? No, k tomu dalšímu, jak zabil. Já ho vidím, ale jako on se potom před ním otočí a jde do píče, já na něj nevidím, víš? Nelidně, já na to nemám optiku, pořádnou, já mám tu střední. Ty vole, to je kreten, debilní, ty vole. Potřebuji zabít ty tři, teda toho jednoho, co tam je u nich teďkon. Teď jde k ním, tak tam furt chodí sem a tam. Přes něho nemůžu střílet prostě, on tam spustí ten alarm. Ty vole, jak slezu ze žebříku, kurva. A, už. Slez sem dolů, jo? Musím 1, 2, 3. Jdu k tomu, jak jsem ho zabil, aby jsem viděl na toho pokuskáře, jo? Jo. To mě vidíš teď. 1, 2, 3, 4 tam jsou. Mám je sejmout všechny. Já nevím, jestli to dám. Ale vydrž, já si tady vemu toho pokuskáře posrem. Dělej, no dej si to. Až ho zabiješ, mi řekni. Vydrž, já se musím počkat, až ho uvidím. On totiž může být, on je podle mě na ty střeše. Tady je žebřík totiž, ledr nahoru, tak vydrž, já jdu nahoru, jo? No je žebřík. Počkej, teď jde ke mně. Bacha, máš za sebou kretem. Já vím. Dobrý, lezu nahoru. Času máme dost, nevím co plašit, 2 minuty ty vole, máme zabít. Ale počkej, už jsem skoro na střeše. Dobrý, jsem na střeše, lezu nahoru. Já jsem tady na střeše a... Hele, tak máš všechny tři na střelbě. Mám je úplně vedle sebe, ale nevím, jestli když zabiju dva, tak jestli ty dva nespustí. Já jsem tady u těch věců, vidím jsem úplně krásně na oba dva. Tak hele... Ten druhej, co tam pochoduje, co? Co pochoduje, teď zastřelím. Zastřelím všechny, jo? Vydrž. 3. A nedám je všechny 4, tam jsou 4. Dobrý, tak jedem. Clear. Nice job. Get familiar with your surroundings, you'll be back here soon. Oh fuck. Oh fuck. Ty vole, nevíš to viděl. Co udělal? Ale spadl jsem z ty střechy, ale docela luxusním způsobem. No, uvidíš na videu. Máme vzít tady to. Ne, hovno. Tady něco? Clear the path to the bay, then get into the insurgent. To je tady ten insurgent. On je zamknutej. What the f? Chápeš to? Wow, musíš to prorazit ty dveře. Jo, no, jsi ty. Jako s rozjezdem.
Clear a path to B. Čas nemáme, čas, to je v piči. Nám prostě nejde nic udělat, já to nechápu. Tím, vole. Vydrž. Co vymyslím? Máme, nemáme čas? 10 sekund, vole, tam snad doběhne koko. Už běží jak namrdaný. 5, 4, 3, 2, 1, konec. Tady nic není, co máme udělat? Ne. Ne. Jo, poslední dva důle. Ne! Ne! Já to udělám klidně. To pr... ty vole... Já to rozkepnu! Tak vypadni ho tam tuč! Já to udělám. Počkej, mlč chvíli. Do pi... Ty vole, já to nemám rozsekám. Jsem taky cholerický na tohle stavu. To nemůže být normální, ty vole, prostě ochranný systém, ty vole. To je píčoviny. Vykračí Snake'a, ty vole. Ty vole. Humble. Jsem mokrej. Poslední, ty vole. Ne! Ne! Kámo, to je píčovina debilní, ty vole. Poslední zase, ty vole. Hoši! Všechny, kámo, ty vole. Já mám dost. Go out. Ty vole! Wait, guys. Už to nedělá už ten posranej zvuk, ty vole. Poslední. Jo! Ty vole. It's okay. Okay, okay. It's open. It's open. Okay, get out, okay, get out now. Nevím jak vy, ale jedu auto. No tak ne, tak to zamčím. Ty vole, že bysme to udělali konečně. Co? Duchom. To nic nejde vodem tu, ne? Hej, díle. Minutka v klidu, času dal. To je v pohodě, ty jo. Tak kámo, to je v pohodě mise, ale prostě holk musíš mít lidi na to. My jsme to dali sami dva. Svým způsobem jo, ale ještě když nás ještě neposlouchali třetí, dětsky, no. Ten třetí jsem dojedl, že ta. Ale. Tomu tady máme vlastně bavku. Už to je nebo? Kam až to máme ulídnout, ty ještě to, ještě pryč. Meet the car. Ale. Oh shit, oh shit, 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 oh shit. Oh fuck. Klim, klim, klim. Stealth, stealth, stealth. Ne, oni nás nemají co, z čeho podezřívat, takže caj. Říkal to. Okay, no. Go, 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 go. Přijde a bouchne to se, vole, celý. MPčko, no, prostě. Ty kam až to máme lívnout, ty vole, až ty umírám na to, že tady běhám, ty vole. Máš malou staminu, jo? No, slavu. Wait for our team to leave the area. Come here, come here, come here. Mitcher, Mitcher. Ty vole. OK. Dobrý. Nice, nice. Nice work. Good job, guys, good job, guys. Když to byla naše práce. Hurá, ty vole. A pať pámbu v platinu, vole. Pro mě stalo spr. Hell yeah. Easy money, easy life. Ne asi. Kdyby jsme mohli do bordelu, co? Já už tam byl. OK. Proč já vždycky musím odstrat to lítání, vole? Já se vždycky k něčem takovým přihlásím. To může mě káru až vzadu samozřejmě, že? Tak musíme jít k tomu vrtulníku, zde až prdel, ne? No, no, abych vás mohl vůbec vzít. Ty pičo, ale nechtě vyjede ten vrtulník je. No, už jsem si tam dal. Waypoint, jo. Your bird is waiting where you left it, just north of the Alamo Sea. You're all flying
Ty vole, jaký seš tak laguje. Ani ne. Ty vole, já jsem mi na dřeň. Teď on laguje blázen. Fakte. Tak se mi to lagovalo předtím, ne? Já už jsem přišel na ten bouk. Už by to chtěl opravdu ten pečík nějaký, ty vole. Wow, píčus. Já už umím. Daj! Necvítí za tebe sluníčko nějaký. Prdele. Vole, se kásu, že to slyšno, jestli mi u tebe neukazuje jméno. Oh. Já mám trošku vyhosený kolečko před ní. Oh, fuck you. I believe I can fly. Strom. Oh! Ty píčo, to mě se střelil slušně. Ty vole. Dobrý, žijou. Ty vole, proč tady ty stromy dávají, ty vole? Ty mi les? Odinstalovat stromy, ty vole. Hoši, já se nemůžu převrátit zpátky, ty vole. No dobrý, stačí. Hele, hele, narovnej se. No, tak tohle bude zajímavý ještě, kamaráde. Jou. Hoš. Cože? Už dobře lítá to. No, tak jako snažil jsem se, no. Na simulátoru říkali, že mi to docela šlo. Asi 40 hodin na simulátoru, tak já nevím. To snad stačí, ne? Já si musím vyměnit auto, ty vole. A už tam skoro jsem, ty vole. Když takový shit auto, jsem ho rozsekal v opalmu a to jedno. A ty vole, jede to jak já mě. Jsem si to čím zapomněl vyměnit auto. Já jsem si chtěl vzít svýho kometka. Své Porsche jsem si chtěl vzít. To bylo dávno sračky, vole. To je těžko. Na toho jsem moc hodnej. To je jenom o kameně. Oh, chudák. Ah. No fakt, co budeš dělat? Ty vole! Ah, ty vole. Ty vole, ten motorkář. Hej, ty vole, já toho ne, já se prostě... Prostě jedeš, ne? A teď oni prostě nevědějí, ty se na ně řítíš a oni uhnou a cuknou, ne? Jenže vždycky cuknou ty vole na tu debilní stranu, že jo, kam zrovna uhneš, vole. Ale po téhle cestě už jsme jednou jeli, ne? Kurva, proč mám to kolo tak vymrdaný, vyhosený, šprtele. Cenový auto, kurva. Najdu se ho za chůvku asi. To je vůbec nezatáčí, ty doprava. Okej, okay, už tam skoro budeme, ty vole. Wow. Kameny, máme rádi kameny. Pilot je tady! Okej. Hej, pojď tam sedni. Hello, pičus. Tvoje dělečka jsem na tebe.